održení zbraní. Tak buď zbraně poskytneme, tak, to znamená, že víc se může útočit, ale víc se lidé taky podle některých může bránit, protože ty informace vlastně, které jdou takto proti sobě, jestli přiměřená obrana už taky s držením střelné zbraně ano nebo ne, tak to je vždycky předmět debat ohledně legislativy. Tak dobře víte, vy dobře víte, že Senát je zastáncem a je proti té evropské směrnici o držení zbraní, protože lidé mají možnost se bránit, ale takovéto tragédie zase trošku budou nahrávat těm holubičkám, které budou teď říkat, no vidíte, pokud vím, tak ta zbraň byla ilegální, kterou ten pachatel měl, nebyla to legálně držená zbraň. My jsme byli několikrát oceňováni za naši legislativu ve zbraňové problematice, kterou máme dobrou a není zapotřebí nadále zpřísňovat, ale momentální situace v Evropském parlamentu je taková, že spíše takovéto události vyvolají další a další restrikce. Jaroslav Kubera, šéf horní komory parlamentu.